intelligence you brought back from the Titan confirms that Pacific Central Command is gone. Wiped by Chinese missile attack. This is all Chang's turf now. If there's anything left of our fleet, they're out there blind as bats. Appreciate the gravity of the situation, Captain. All the more reason to be careful. But putting her in the squad, Irish isn't gonna... Irish doesn't see the full picture. We're under extreme circumstances. She's going with you. Understood. Irish is a good guy. I'll keep an eye on him. Appreciate that, Pack. You got a long way to go, but you're leadership material. Thank you, Captain. Anything we need to know about the assault on the airfield? Yeah. Get Wrecker. Pack, Wrecker, I need you to follow me on this. We need to make sure our last missiles are put to good use. Assault the airfield. Eyes on the ground. Signal us when their planes are on the tarmac. We'll light those motherfuckers up and continue west through the strait. Copy that, Captain. Piece of cake. Pack. Wrecker. You might not make it. Many of your friends won't. But this is it. This is the shot we've got. The squad that gets to the airfield and lights their flare has 30 seconds to get out before we rain our missiles down. Copy. Do not become a friendly fire statistic. Anna. Let's go, Wrecker. Orders, Irish. Whoa, where do you think you're going? I volunteered. You volunteered, but who approved? Captain Garrison, take it up with him. You know about this? Do you speak Mandarin, Sergeant? Whether I do or don't, it's none of your concern, young lady. Look, I'm just trying to help. You'll back me up, right? In my opinion, bad fucking idea, Wrecker. She's a risk and a liability. Attention all hands. Stand by for Captain Garrison. Warriors on the Valkyrie. I know we're tired. All of us have suffered. Lost friends, loved ones. We will ensure it was not in vain. The storm has grounded enemy aircraft, but it won't be for long. May be the only ship left, but we will not go down without a fight. We will steam west, strike the airfield under storm cover, create a safe passage through the Singapore Strait. Strike with speed and courage. Let this storm carry us home. Já vás vítám u dalšího dílu našeho natáčení ze hry Battlefield 4. A jak jsme slyšeli, tak dnešním cílem je prostě dobít nepřátelského letiště a vyřadit víc provozu jejich leteckou podporu, abychom mohli s naši kořitelnou lodi Valkyra podporu domů. Takže jsme vlastně si uvolní cestu, aby nás někdo nechal následovalo a byl by možná ten rozhod klidný. Tam děti budeme tady kteří. Jak je vidět, tak už nás čekají. Odpor nepřátel. Vezmu si klasický čezetu. Klasická chyba. Nevím, že bychom zkusili něco jiného. To je Gčko. Ono se to již špatně, uvidíme. Necháme se zatím a vezmu si tu sniperku. To je to bude hodit. Počkej. Jo. Jasný. Houston, this is Amber, closing in on your position.
tady fakt dlouho plnit. Jinak jsem poneční, takže možná budu mluvit trošku z cesty. Takže jsem se omlouval. Takže parchám to trošku. Jsi normální? Pičo. Jsem se nabil pěkně. Na nic, bereme si to čezetu. Můžeme se pročistit trošku i na blízko. Poslechám toho Skára, je trošku změna, ale jako druhou si dám tu snipu. Čekají, že ten tank se jim nepěl. Tak, tady mám jednoho parchanta, jen dole. Ráda. Skočíme. Co mám tady? Povedlo. Co to hra? Takže musím přidat. Já teď jsem tady potrál nic. Rozumím. Byl tam hra. Ty mají to nadšení. Super. Musím kapuska kvůli tě. Ale. Hej. Jo. Ideální stav, ty ho. Musím koupej tank, stupně něco. Chytej chlape. Blíží to jde. Bum. Přijde po něj střelit, ty vole. To možný? Možná je to tím, že jsem už unavený, ale tady tohle to bych měl zvládat levo zadní. A je tady takhle failit, takže za to se omlouvám, tyjo. Tak, jde na ty zmrdy trochu zastříš. Tupu, jde doma? Já si myslím. Buď si granáty, škoda, jestli můžeme s lidmi.
taky zábava. Tak jenom do řeky. Runner, Anvil 2, we're on approach. Stay clear on after position. Over. We're good, push on. Hello. Good, Anvil. We have all the way to kill you. Nabíjí. Ty vlasy. Takže... Počkej. Jako chci říct, že on vždycky uhne nebo co? Mohu zdát, jo. A ani by se proletěl. Jedna hlava. Je tady za tom. Mohu to stojí. Takže jo. Okay. Got no visual of the threat, unable to proceed. Na hlavička. Druhá hlavička. Šikula. To se radši odpájím, jestli to bude. Bude. Další hlava. Ready to engage. Runner Anvil 2, got a visual on hostile offensive. We're opening the gate for you. Roger that, Anvil 2. Here's just the time. Help us get the fire ground. Run around. Ready to engage. Mohli by se to zbavit, jako neříkal nic, že? Dívej, tank jako co? Dělá něco nebo nedělá? Utoč do prdele! Poté. Někdo nikde? Aha, tady. Já to řeknu. A ty už pojistím tankem. Co pěkně dostat kvěn textury? To určitě není dobrý.
Co je to jako hrdý? A tam jsou další tanky. No a co kluci? Je potřeba někdy doma projet. Jo, takhle. Hey Irish, how do you like this baby? Friendly there, there's one of them. Better one here, good to see you, Tombstone. Likewise, let's push on into the city. Jo, tady mu ty pojedvám, ale jsem to jen. Ale jeď. Jo, takhle. To jde. Hej, kde jsou? No tady vidím tam, to je sice pěkný. Já vím, že po mně střílí. Že po mně pojede, ale... Tak to už je kaputo. Možná budu hodit, a co bych se vzal do výbavy. Určitě možná protipancéřový. A C4 třeba. To je dobrý, a tady jsou. Ty piče, no tak to ne. Já jsem zase do tanku. Půjdeme si na stančíka.
to bylo? Myslím, že někdo by to nás házel. Ty pěkné hračky. Hajzle. Už zdechni. Vidí, že to... Ta mrtka je Čili ten druhý tyjo. Tady jdu být, jo. Rozumím. Myslím, že už problém nebude. Tak, čekám, jestli takový vyhýlil HPčka. Zabit, když mi jde. Vyskočíme. Hop. Chcete říct, že to přihlí, jo? Útok tankem. Projekt jsem hledal, okej. Už mohlo stačit, ne? Kluci. Tak, a tady jsem s tankem nevěděl. Should be a bridge on the other side of this building. Should we get a better view from up there? Kde se někde mohl být, co? Nebo ne? Oh, jeez. Chill to the bone. Bridge is there. Only the four of us left. Už to možná pamatuju, si přiznám, takže nic nás čeká. Clouds are breaking up. The storm is settling.
We're in a hurry. I don't like this shit. What are you, crazy? The four of us against an army? We discussed this mission in detail with Garrison, okay? He was well aware of the risks going in. No, you discussed it. You discussed it behind my back. What is your problem? You don't like having a woman in your squad? I don't have a problem with women. I got a problem with liars! Oh! Come on now! We have a mission to carry out. Think about the people back on the Valkyrie. The people you saved. They are depending on us. Ah, taková slabší chvilka. Give me a hand, Wrecker. Trust her. She's hiding something. Keep an eye on her. Back to it. Double time. Hej, co to je kurva? To si děláte prdel za mě lidi. Huh? What the fuck? Jak se do piče dostanou do zavřené dodávky? Někdo prozraďte. Nic, musím zkusit odpálit, sice se asi zabiju, ale... Jako tohle je fakt hustý, tyjo. Takovýhle bugy... To snad vidím poprvé v téhle hře, tyjo. To jsem několikrát dohrál a nikdy se mi prostě taková pičově nestala, že bych zůstal zavřený v dodávce. Co to kurva bylo? Oni z té holka nebudeš radit. Aspoň musel dořejmě dvere. Do autobusu? To beru. Chcipni šmejde, ty taky vole. Upalit si vole, na to by vím. Jsem taky hoši, já to takhle granát, dívej, hop. Ano. Ow. He's been! Okay! You'll be okay! Help me move this thing! Trying! Goddamn friend! Okay, he moved, his arm's free! Contact! Free target, let him up! Target down! Clear! Standing! Okay, back to the car! Pat, bust the window! Hannah, check the emergency brake! On three! One! Two, three. We're getting there. Bitch. Oh. We gotta get off this bridge. It's too dangerous. We are not gonna leave you behind. No one gets left behind. Boss. Oh God. Just give me your hand. You should be free. Why isn't it going? God damn it. Is he stuck on something? Straps. He's tied to straps. Get it. Ty pičo. Ty pičo. Jako taky cesta, že? Máš již na to spratou? Tak, plaveme. Nevzdávaj to kam.
I got you. That motherfucking water was cold. Are you okay? Jako bude by dneska dělat, když je tam taková hlada. Vole. Posraný, vyjebaný, vole. Akorát vždycky nasere, že si musím přejít tu zbraň. Protože... Mě to prostě nechá ty moje zbraně, že? Tady to bomce. Tak pojďme. Už jeden. A vydáme. Feels good to be here this time. No tak, umějte a jdeme. Vždycky nevím, jestli jsem měl přejít přes ten most. Asi ne. Jo, tady to vlastně jedno. Jak mě někdo může vidět přes takový skvost, kurvený? Slyším hlasy, jak někdo viděl. Tam je. What do we got? Round call with a few shooters. Asi probuďme sousedy. Ty čuráku, jeden. Prcanej. Máš kamaráda, vole, že? Já to tuším. Ale pak máš asi za sebe někoho, vole. Vyčem, nebo grej si ho. Jako někdo pode mnou, ne? Tady! Tak vidíš to. A jdeme dál. Jdeme. Na co zas kurva čekají, vole. Těžko zi, vole. Tak to vlastně dejte na vykrtení, vole. No ta. Jdeme. Ježíš, dělej, Jirčané. Třeba po hlubu keců. No, víš to, jdeme. Není toho času. Musím někdy vyspat. Tak něco dělat. Ale tak vidím, tak budu stejně pařit asi. Venku zima, tak co. Jo, tak to bych si říkal ještě. Tady si možná vzal nějaký protiletadlovky. A do piče, to jsem si posral, protože musíme to pokrát na nebo jestli to bude. Tak si to řeknu.
na tom. Může to být zajímavý. Cipni kurva. Tam jdeme. Onem. Oni to fakt zavírají, že ty dveře. Jo. To tady pičo střížíš mi jde, vole. Co ty pičo? Co jde, vole, vůbec? Tam je někdo v tým okně, jo? A jo, ne? Tak už není. Jaký to se na to se vždycky hodí. A kde ještě někdo? Tamhle. A prý někde tady, jo? Jo, tady asi. Nebyl lepší nejdřív nastartovat a pak teprve něco řešit. Mám takový jenom subjektivní ten, že? Budeš žít, vol. Počkej, jako chápu dobře, že jsme řekli půjde stíhat. Jo. Počkej, jako jsme tam nechali Hanu. What the fuck? Si děláš prdel, že tam Hanu zůstala. Ne. Tak to už je trošku moc, jako. Takže Hanna se k nám přidá, aby jsme nechali na letišti. A ještě na takovým letišti, který vybuchuje. Pak. Paráda. Wake up, goddammit! Pak! Don't you fucking do this! Come on, dammit! Kaput. Pak! Tam je zažrá! Učádá tam le! The fuck! You fucking! Sorry, Rucker. Couldn't be any other way. Tak to je dobrá čupka. Ostatně jako každá ženská. No, 22 Marines were killed in the assault. There's not enough resources to care for all of our wounded. Chang control waters may be behind us, Doctor, but this ain't over. We need everyone alive and combat ready. And Tombstone, sir? They're not among the dead. Ah, fuck. All right, okay. What else? I mean, if they are captured, what are the chances they're gonna come back? Well, shit. I mean, if it's Chang who's got them, I don't think we'll ever see him again. No. Jsem zvědavý, co nás teda čeká v tom zajetí.
Bak, sen de zıplatın. Mi Shiren Shen Hai Soldier Wrecker. What was it? Au. So, he still lives. Your ship is a USS Valkyrie, is it not? What? The fuck are you talking about? I have no idea who you brought out of Shanghai, do you? How? What time is Shaw here? By the way. Pokud by nám dlouho, tak by třeba vydržel. Wrecker. Wrecker. They say this is your name. You know something about Chen-Chi? I hear them talking. About you. About Chen-Chi. They say you know something. Hey, Sergeant. Wake up. You an American, remember? You think your country will come for you? No. You will rot here. Take it from me. You have no reason to trust me. But there is a limit to what one man can do alone. Jo, to nám vlastně pomůže u ty stovky vězení. Co je? A takhle. Dobrý párat. Chain is only čemu? Strong as its weakest link. I see you strong and have necessary skills to get us out of this shit place. So I trust you. Do you understand? Unless the stink down here is what you like to breathe the last few hours of your life. When you have survived a nuclear explosion like I have, or you're fighting for freedom, like you say you are, you're not going the way of death in prison. People. What's behind this wall? Человек must be operation. Укрутнул силу. Come on. I should care. Before, no? Follow me. Ah, shit. Watch where you're putting your hands. Climb. To come in a hurry. Come on. To the side. You need a jump. Machine up. Come on, Marine. Get up on the pipes. Jump. No, tak budem to uvěřit. To se zkusím. Myslím, že jsem čekal. Come on. We have to move now. No co rychle. Máš to pěkně zkusná, až dostanu do ruky nějakou zbraň. Good. We stick together. Já jsem ho we survive. No tak, kámo, běž. Trvá ti to rýmo. Now be careful. If you take a bullet, they can do nothing. But that marine is no good. Hm?
Můžem, tak jdu. Co nějaká zbraň byla by? Your presence is a gift to me. It has cost quite a star. Look, the tower in the center has an override to all manual locks. We can open up the whole damn place from there. Tak mám jít první? A teď jen kudy. Nahoru nebo dolů? Myslím, že dolů, že? Now be careful. Take out the guard. Quietly. Stráže. Tiše. Horší. Víš. I will cover you. Get up there and disable the lock. Avoid the searchlights. Keep low. Create a storm, then ride it through to freedom. Get into the tower. Open the gate and let us out here. Tak vám musím do té věže. To jsem dost píči, ne, když mi viděli. Co tohle, no? Už jedno. Co mi šmejde, vole? No vidíš, to je to.
ty prasárničky si hned na doma. Ach jo. No fucking way I'm leaving him. Jdeme, jdeme. Come on, dělej. Hejdej se. Co pak tu máme? Ale. Pičo. To je na 50. To je hodně pěkný. Tak, jdeme za hákno. Time since I went down this shaft. Who's this guy? Your partner. Is he okay? Where are we? Singapore, right? Your friend is joking. I'm Irish. You're Wrecker. Paddock. Shit, this way. I don't know what's up there. You have no clue, huh? That's awesome. You understand? We'll find out soon. Let them go first. Hit the bullets. Takže jsem normální zbraň, ty vole, tady ty sračky japonské, vole. To není nic pro mě. Zkusím ho snipu. Je zákoměrem. To si můžeš dávit, ty vole. Trošku si. Můžu to tam. Máš pěkné japonské rychle. Nepůjdeš nikam. A my potřebujeme. Ano. Tráli na kolegu. A. Jo, to je frontline. Azijat. Koukni, tak. Tak se mi to líbí. Co ty chlape? Ty už někdo další? To bude problémy. To bude hodně trošku dál. To je prvně prázdný. Tady je. A třetí. Ty piče, už nám. Tak. Další. Uběhneme tady. Okay.
pičový les. Kolik to vydrží ten kokot? Dáme hlavičku, tak. Profambujem. Now, control room. Control room. What the fuck is that? Inside the gate. Don't worry, American. I can fix this. Come on, come on. We go. Get in here. Where is it? Okay, good. This is good. Oh. This fucking better. Oh, it. Tak. Tada. No počkej, tam musím vlastně jak otevřít tyho dveře, že jo? This day. This day has been all over my mind for a very, very long time. Jedna se zbraně. My body is falling apart. Tak co, otevřeš to? Ještě Claymore? Co velký hodně? What the fuck is he saying? Helicopters! I need time to work the gate. Snip, třebuješ čas, takže... To je pro nás, aby jsme... Tady vlastili hračky. Pojď, lup, lup. Jo, to je nádhera. Ty pičo, chci říct čudavku zabít, vole. Co ty, vole? Ještě někdo? Nikdo. Je tak co? Už to máš? Co ti fláká, kokot? Hello. Je tam někdo? Pojď, pojď, pojď. Pičo. Každé rány, která padne vedle. Tak, co bude dál? To je hodně slabý, tyjo. Okay, Rick? Come on! Okay, Roosty, get that gate open! Yes, I know this! Fuck, come on. Yeah, that's it, it's opening! Hey! It's fucking stuck! Pičo. Hej, to mi říkají, že zas budu někde... Ty vole, to už mě vážně sere. Jo, ženská, no mám na 8. He's a fucking dead man! No, well, not. Shoot your children! Unless you all want to die here. We'll go now. Grab your guns. Ale, že mi nechali můj zbraň?
A druhou? Nice. Teď vlastně zjišťujeme, že Hana byla tajná agentka. A že ten byl úplně tak, jak jsme si mysleli. Wrecker, got this for you. You kept the tactical binos? Takže je vlastně na jeho straně. Začne ta pravá zábava. Kurva. To je spíčená hojka teda. Úplně není ideální. Ty čupko! Zmrd, vole. Myslím si, že po mu bude střílet, jo? To se kurva plete, jo. Co ty pičo, vole? A co ty zmrde, vole? Kurva už. Budu machrovat, vole, že umím střílet, to mi taky, vole. Protože mu to spíče nemám rád, vole. Takže... my si nemůžeme vzít ani nic lepšího proti ním. Proti pichotku si vezmeme. Takhle. Pojď! Pičo, tam jsem si chtěl vylízt, vole. Já to staru, vole. Musím si hrát. Haha, vedle, vedle. Ne. Co to bylo? Ještě někde někdo opravuje? Zabít. Já ti říkám, že to bude. Ty jsi mě věřil. Čuráku jeden, můžeš mě zabít? Chceš? To ti pičo nedaruju, vole, ty půjdeš. Jak to vypadá, tak tohle díl bude hodně dlouhej. Za to se předomlouvám. Takže opravdu nevím, kdy se začal nahrávat. A mám ten, že už to bude slabá hodinka. Píče, co to je, vole? Nějaký skurvenej minomet nebo co? Čo je to čistý? Tady. Budu problém. Ne. Zasekl ty vole, jak je to možný, že se zaseknu do posranejch? To už mě fakt pičo nebaví, nebaví mě to. Dobrá, tak když jdeme znovu. Takže dva pošupky na věži, no to mi to nevidím. Nemohu přeběhnout sem.
se rychle kručí. Dobrý brno. Jo, odkud to vidím? Tak si nevidím. Jak to vidím já, tak může být mě. Tamhle, aha. Hej, to fakt nejde. Já se na to můžu vysrat, ty vole. No nic. Dám jinak trošku. Víme, že je v té věži, že? A nebudu vidět. Nic. A myslím, ještě jsem rychle zaměřoval, že jsem připravený. Zrovna vyrašoval. Byl jednou snipera, vole. Druhýho. Teď nevíš, že bude ten kokot. To jsou ty sračky, vole. Asi co umí. Budu výšky. Jeden kokot. To nic není. Pardon. Je? Tady. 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 Tady, pičo. Takže myslím, že o další zbraně rozhodnuto. Jo. Mám nevím, že taky spadne trošku. Když jsem si úplně nejist. Jako proč ne helikoptery tady bez řidičů, to jsou úplně normální, že jo? Přece víme. Já se to mohu tak odpálit, já jsem piča. Kde máme společnost? Jo, tady. Vypíčenej. Yes. Come on.
loco! Jdeme. Jdeme. Tak tohle byl teda hodně hustý úsek. Jsem nečekal, že to bude tak těžký. Nebo jako... těžký, spíš jsem měl hodně pičový. Myslím, že už tě bude konec misi. Tak už to končí. Thin metal. This thing's the barrel and we're the fish. Got a better idea, Irish? Said earlier, Jinjin's not dead. Chain tried to kill him but failed. Now he's on board the USS Valkyrie. Your husband, quote unquote. Yes, just their CIA cover. Chain finds out where he's located. China's future is in jeopardy. Fuck China's future. Anybody aboard our ship is in jeopardy. Nothing we can do about that, my friend. Who the fuck are you? Who the fuck is this dude? Hold on. It's part of the fucking plan. Come on, dude, you better. Chopper, incoming. Protože by přežil zamačknutí. You guys okay? I live. The Russian dude's dead. At least he died free. Get up. Come on. We have a long way to go. Rád bych sočno. Musel jsme naši achievement. A já to tady asi ukončím, protože už je to hodně dlouhý. Tohle asi bude hodně dlouhý díl, takže doufám... Any blip from Tombstone? Nothing. Not even the faintest trace of their beacon, sir. No a dokonce si tu i sekla hra. Trošku. We'll fucking die out here. We stick together, we won't die. Ještě nechám to video projet a jak říkám, už to fucking piece of shit. Do you need me to drive, Irish? I'm good, hen, I got it. I'll come up and join you. We're not gonna last much longer without food or water. Watch our box, Rucker. How far to the goddamn airbase? Sure you're okay? Let me take the wheel. That's the last thing I would do, Hannah. Why can't you trust me, Irish? Now give me a break. I don't know shit about you, Hannah. Where's your loyalty anyway? You know what? Never mind. Oh yeah? Try me. Brought Jinja to meet my parents, my siblings, and their children. I wanted them to have hope. Next day, Chang's troops came in and killed them all. We're in the home, village now. Slow down. Wow. My turn to say I didn't know. Hey, look, Hannah, I'm sorry, right? Trust is earned, Irish. Aw, shit! Go. Russians. You think they saw us? Keep still and we're safe. Call it safe.
Takže já to tady ukončím. A tohle se nechám na příště, protože pokud si dobře pamatuju, tak tady už bude další mise. Já už konečně i vidíte tady. A tohle už je dost dlouhý, možná už trošku mluvím z cesty, protože jsem chce spát noční. Takže pokud se vám tohle video líbilo, rozhodně budu rád za nějaký ten palec nahoru, nějaký komentář, ať už kladný nebo záporný. A budu se na vás těšit u dalšího dílu ze série Battlefieldu nebo z nějaké jiné série, kterou budu točit na tomhle kanálu. Takže se mějte krásně. Ahoj, pro mě teda dobrou noc.